uvedu dalšího hosta, kterým, jak už víte vy, co jste v sále, je moderátor český, který je taky zároveň zpěvák, k tomu ještě se potom v druhé části dostaneme. Je to jeden z prvních českých vyautovaných gejů a taky velmi empatický člověk, který je nadmíru pracovitý a pro vás zde v sále je z Brna. Honza Musil. Ahoj. No. A ono je to na talk show dobrý. Tak po té princezna, té můžeš onikat teraz. Ale ono je to, ne, a to právě jako je pestrý tím pádem. No, je to v pořádku. Adel, taky jste to tak cítila, dobře se dělají filmy. Já jsem jí vykala, teda tykala jenom v dětství doma. No. Ale z televizí, teď, že jo? No. S telkou. Já jsem vždycky terce fandil jako. Já taky. Tak, jako, jsi to sledoval. A tak ty jsi to sledoval já jsem měl teda, tak pozor, ale já jsem měl hroznou výhodu oproti tobě. Ty se dívala v tom paneláku na televizi a já jsem ji měl v televizi. My jsme se potkávali. A my jsme spolu jezdívali tenkrát po všech těch akcích. Tak. Hele, to byl stejně fenomén, my jsme to teďka říkali ještě v zákulisí. Aha. Nova tenkrát byl prostě jako fenomén. No, když to jste nemohli ani vyjít moc ven, ne? Abych... No, Tereska vůbec. Tereska vůbec. Já si pamatuju, nevím, o čem mluvili, já jsem něco slyšel, my jsme si povídali vzadu tady s jejím partnerem. Uzavřela celou středovou Prahu, jako Jungmanovou ulici, když podepisovala první CDčko, Čáko bylo šílenci 1. A oni tenkrát říkali, dáme tam jako ochranku, protože tam bude Tereska. A počítalo se s tím, že přijde pár lidí. A ono to bylo až na celý Jungmanovo náměstí. A fakt jako nejezdila doprava. No. To já si to pamatuju totiž tak. Z těch záběrů z té televize, kdy jako někdo vyšel ven. Pak... Takže já už jsem vlastně taky pamětník, takže je to jako docela tak dobrý. To je takový to hezký, jak člověk vzpomíná. No nic, tak... A jak se máš ty, Honzíku? No, protože jsem v Brně, tak se mám skvěle, protože jsem doma. A odkud jsi z Brna přímo? To je, tak já vám to zopakuju, já mám těch míst strašně moc. Moje babička, když jsem se narodil, tak bydlela tady, jak jsou Mamlasové, tak tam je takový to je na náměstí Svobody, takže úplně... No jo, ale tam je uprostřed takový nádvoříčko. Mhm. A tam bylo patro a my jsme bydleli v tom patře, pak jsme se přestěhovali na tenkrát Leninku, což je teďka Kaunicová, byla to 36, teď je to 24, vedle toho je Tyršák, který tenkrát byl strašný, ale je krásný. A tam jsem si dokonce zakopal poklad. Tam máš poklad? Oni to teda teď přeorávali. No, ale pod tou lípou ho nepřeorali a já jsem si ho před 3 rokama našel. To fakt? Je a co jsi tam dal, ta tranku? Ne, já jsem si tam tenkrát nasypal 10 a 5, protože babička, když se hrávali žolíci, tak dělala válečky, skládala to k sobě. No a já jsem mi to ukradl. A měl jsem tam 2 válečky a fakt to tam bylo. Jako teda už to vypadalo tak jako jetý celkově, i ta plechovka. Co jsi s tím dělal? Teď nic, já ani, ne, nemám to právě doma. Vrátil jsi to? Ne, já jsem to někde ztratil. To je strašně smutný. Já jsem si našel poklad a ztratil. To je dost smutný konec, Honzíku. To je smutný příběh. Ale má to pokračování. Z té Leninky jsme se přestěhovali do komína, na sídliště, tam jsme bydleli na Řezáčové vedle lesa, vedle doliny, no a pak se naši rozvedli a my jsme se stěhovali zase pro změnu do Líšně s maminkou a tam jsme bydleli na Starých zámkách. Kdyby jsi chtěla znát Brno, no jako, zeptej se mě. S nadšením úplně. Až pojedu do Rakovníka, tak mě povedeš do Rakovníka. Ne, já jsem netušila, že to bude takhle plnohodnotný výklad, kdy jsi, odkud jsi, ale kam... Taková kam, když Wikipedia. Úplná Brnopis, ale když přijedeš, kam se jdeš podívat? Kam se jdu podívat? Tak jdu se podívat... Pod lípu? No, já už tak moc jako nechodím, že bych někam se šel podívat, i když měl jsem nostalgickou, je to asi 5 roku a byl jsem v komíně právě a byl jsem se podívat. To moje dětství, ono se říká, že člověk jak se nelní, tak se vrací do těch dětských let, takže to už je asi u mě. A tak jsem si nějak vzpomněl na ty věci a vybavil si je. Nicméně já chodím za mým tatínkem, který bydlí v Králově Poli a protože už je to velký kluk, tak vždycky za ním jedu domů, udělám si u něho kafíčko, popovídáme si. No a navštěvuju svoje děti, napřed jsem tady měl celou brněnskou rodinu, už tady zůstala jenom moje bývalá žena. Protože dcera se přestěhovala za Brno a ta druhá dcera bydlí za Prahou. Mm-hmm, takže... Tak to máme hezky. A pak chodím sem do divadla. Sem do divadla. I na představení se dívat? Na představení se dívat na Bolka Polívku třeba. Je, tak to je hezký. Taky. To je hezký. Měl by radost, že tady dneska jsem.
Ty jsi zmínil bývalou ženu, teď máš muže. Někde tady sedí. Někde tady sedí. Zase, tam je, hele, tam je, super. Vy jste vedle Petry. Vedle Petra. Jsem chtěl říct tvoje Petra, můj Jakub, ale... Že by tady u Adely probíhal nějaký jako... Tvůj coming out. Myslím si, že první, kdo mě zabije, tvůj muž potom. Miláčku, prosím tě, všechno je v pořádku, jo? Zatím. Jo, to Honza tam bude. Umí proměňovat. Počkej, ale Vojta Nouzák, ten náš kamarád režisér, toto prosím tě vystřihni. No, proč? Toto pak no, protože no. Tak víš co, jako toho se někdo chytne a řeknou, musil, řekl, že Tereska je... Vždy to byl humor. A Petrou. Natálka jde teďko na střední školu. No to vůbec, ježiš. Jo, dobře, tak to vystřihni. Takže vítáme Honzu Musila. To byl začátek, ne. Jako... Honzo, já jsem se chtěla zeptat, ty jsi už ženatý... Kolik let? Sedm? Jako s Kubou teďka? S Kubou ženatý, no já vím, že nesmíte, ale jakoby... 2016 jsme se brali, takže teďka to bude 7 let v září. Ale jste spolu už nějakou delší dobu? No vlastně dobu? Známe se jako už skoro 11 to bude. A Kuba je Slovenská a předtím si taky měl chlapce ze Slovenska. Já jsem na ty Slováky asi takový si? Nějaký. Máš rád jako tu sisi, to nebo italsky, ale... Italové jsou taky sisi, fajn teda jako. Kubo, ale Slováci lepší jako... Čau, Béla. Ale Itala jsem neměl. No to... Jo, tak ale to už nepřijde. Taky ne. Ale Italku taky ne. Italku a takže ne. Měl jsi víc žen? Měl. Kdy jsi to stihl? Hele, já jsem byl vlastně, no tak počkej, tak jako víš, jak to je. Kluci se dívají po holčičkách už v mateřské školce, to jsem měl růženku. Jo, takhle fakt. Ty počítáš i toto. No pozor, to byla platonická, ale to byla největší láska jako ze školky, to bylo fajn. Růženka pořád je teda v mé blízkosti, to je pro tuto show dobrý. Růženka má 5 dětí. Aha. Víš, je šťastná, spokojená, furt má stejnýho muže. S tebou? Ne. Ne, se mnou ne. A jako pak jsem měl takovou tu první holku, která byla taková ta jako, že bohunka, tak tam mi dala co pro to a bylo to hrozně fajn. Co to znamená, jako, že jste měl sex? No tam mě, no, tam mě zaučila. Jo, takhle. Bohunka opravdu to znamenalo, dala mi co pro to. Jako... Dala mi co pro to. Já jsem... Bohunka. Já jsem netušila, co to znamená. A bohunka byla starší o 3 roky, než já, mě bylo 15, tak 14. No tak 14. Asi 15, viď? Mark, jo, musím říkat zákon, jako. Ne, já nevím, už je promlčený, viď? Mě bylo 14. Jo. Víš, jak je to s těma režisérama a herečkama teďka tak, jako tak. Jak? No jak si po 30 letech vzpomenou, že... Jo, me too. A tak ty vypadáš spokojeně. Já jsem byl spokojený. Myslím, že na tobě neproběhla žádná křivda. Tak to je dobře. Takže to má Bohunka. On za chvilkama totiž vypadá, jak jsem nahoře. Jako pamu. Jako ten nahoře. Ale to je proto, že se mi leskne ta plešatá hlava. A to máš... Tady se dobře svítí. Tady je dobře nasvítěno. Tady je tak... Máš hezkou image, je to jako dobrý. Ty o sebe dbáš? Meju se. To jsem ráda. To pro dnešní večer je určitě dobrý nápad. Dneska jsem si sebou vzal i parfém. Normálně to dělám tak, jako že se navoním, jako že když vycházím z domu, když nezapomenu. Ale dneska jsem nezapomněl a ten parfémek jsem si vzal i sebou. Vy bydlíte, vy jste se přestěhovali s Kubou někde víc do přírody? My jsme hodně v přírodě. Že máte strašně psů. Nejen psů. Vy jste to převzali po Kubišové, nebo jako, že berete všechno co se kde... Ne, protože... Hele, Marta, a to musím říct, takhle, my jsme měli takový namlouvání, my jsme dělávali s Martou voříškyády, teďka nedávno nějaká i jako byla, tam už všichni mě nepozvali. Všichni účastníky jsme vzali domů. Vidíš, ne. A Marta si tenkrát přála, jestli bych nemohl dělat na České televizi ten pořad, vlastně po ní chcete mě. A tenkrát to nějak se rozplizlo, nedopadlo to, nevím. A já bych byl asi dobrý adept, mě by to asi bavilo, akorát, že by to neklapalo u nás doma potom, protože já bych každýho toho útulkáče, který by jako neměl to uplatnění v nějaké rodině, já bych ho vzal domů. No, jasně. Kdo to vodí domů, ty psy? No Kuba. Kubo. Takže jak to vzniklo? Tak máte zase účavy, Já to řeknu, jak to bylo. Když se Kuba se mnou seznámil, tak jsme měli 3 pejsky. Mm-hmm. Že jo, 3 byly. Jste byla měli jako ty směl. 4 vlastně, už byly 4, kecám. 4.
Ale byla velká troubička, to byla bordovská doga, pak byly dva mopsíci, Mařenka, Betinka a byla Fanča. No a protože mě bylo líto, že Kuba nemá žádného svého pejska. Tobě to bylo líto. Tak. Tobě přišlo, že ty máš moc lásky a on by potřeboval tak... Tak aby měl, tak vlastně přibyla Pepinka, další francouzský buldoček, a tu jsme zachránili vlastně od takového pána, který by asi snědl, nebo nevím. No i váš počet už tak vybízí k nějakému. My máme, čínské svatby. My máme výhodu, že nejíme oba maso teď už, jako, a já už taky dlouho teďka poměrně. A pak přišla Bertička, a pak už přišli buldoci a odešla troubička, protože už byla stará a Kuba chtěl celý život minibulíka, tak máme Barušku. No. Aha, aha, a kam to ještě chcete posunout? No, měli jsme tři kočičky, sestry, když jsme se stěhovali, tak jednu nám ukradli, dvě jsme převezli, jedna zdrhla. Ukradli? Jednu nám bylo, fakt ukradli. Co to bylo za rasu? Ne, to byla normální kočka domácí, ale ona byla mazlivá. Ona fakt byla, jako růženka byla mazlivá, ne ta spolužačka. No, to... Růženka kočička. To taky asi. Tak ta byla mazlivá, tak si ukradli zedníci někde odvedle. Zedníci? Ale, zedníci. To je hustý. Fakt. Ale jako... fakt takhle to bylo, ona by neutekla. No a... Vzali dětskám, aby byl jako místo sebe, že jo? Možná, no. Možná. Takovýho talismana. A nebo možná, že byla Musilova, nevím, jako fakt nevím. Ale podstata je, že teda nám zůstala Amálka. Když jsme ale pořídili ten náš starý dům, tak tam ve sklepě bydlela kočička, my ji říkáme Tulajda, je to kámoška, zůstal tam s náma bydlet, zkamarádila se s Amálkou, tak jsou kámošky. Pak nám přes plot někdo hodil kotě černý, to u nás taky zůstalo, tak máme Uhlíka. To jsou naše tři kočky, teda kocour a kočky. Ale chodí k nám celá vesnice. Tak máte asi nejlepší granula, ne? Tak. No, tak to je hezký. A co ještě máte? Vy máte i nějaký úžov? Ne, máme ještě ještěrku, máme chameleona, Romea, tak... měli jsme ještě tři holčičky, ale ty holčičky nevydrží tak dlouho. Aha. Jako kluci. Jako Romeo. Jo, tak to je jenom u těchto, že? To se týká ještěrek teď. Ještěrky, no. Chameleonu. Ano. Měli jsme Potkánky, pana Botičku a pana Pantoflíčka. A to ty názvy zní líp než to, co to bylo. Nepřipadáš si tady jako chcete mě? Ne. Ne, to je kouzelná školka. To je to skvělý. Pan Botička. Ale já mu strašně rozumím, protože my taky máme Kuličku, Lopatku, Jošu a ta... No, to jako je, v pořádku úplně. Vy jste malý zahradnictví spolu udělali, no, a... My vlastně ten dům, když jsme pořizovali, tak jsme věděli, že chceme spousty zvířátek, protože máme kamarády i na různých farmách, třeba Farma Naděje, která zachraňuje vyloženě zvířata. Tak jsme říkali, že chceme kozy, ovečky a tak dál. A tam Maruška, ta nám říká, kluci, kozy ne. A teď já říkám, proč? A ona říká, podívej se, kozy na střeše. No to je jasný. Jako úplně všude. A ona říká, dědictví, ona říká, máš takrát bolka. No jo, já vím, ale viděla to, já jsem si nevybavil, že tam kozy všechno ničili, mně se koza líbí jako kůzlátko malý. A ona říká, ty máš kytičky, to nebudeš mít kytičky, jako nic. Já říkám, no tak budu mít květináče všude, ty mám stejně. To... A ona říká, to ti nepomůže, to ani květináče ti nepomůžou, ani zeď ti nepomůže. Tak kozy ne. Takže ovečky. A ona říká, ale jenom tak jako dvě. Dvě a jenom jim vymezte prostor. A já říkám, jak jako to nemůžou pást celou tu trávu? Ne, ty ti taky všechno sežerou. Takže uvidím. Takže možná budeme mít krávu a koně potom třeba někdy. Kubí? Jo? Jo, jo. Dobrý, to je dobrý. A dobrý řekl, je oslík. A oslíky, jo. Ale jo, ten je dobrý. A ten si fakt dělá, co chce. Já strašně chci oslíka. Ale já si neumím představit normálně osel versus Baruška. To budeme mít dva osly. Baruška je... Minibulík. Minibulík. To je, hele, to je mazlíček, ale je to přesně ta, která si pak stoupne. A jede, si prdel a nic. Jo, jako, jasný. Nejdu. No. Jako prostě nejdu. No, čau. Ale... Máte takový už vlastně minizoo. Kdo se o to stará? Kuba. A ty nosíš. A ty nosíš dál, a Kuba říká, jú, to je skvělý. Já zařídím jídlo. Ano, jo, ty jsi ten hospodář. To je jak pračlověk, jak to měl. Jeskyně, pračlověk se postaral o to jídlo, o ten oheň. Ano, a žena?
A ten zbytek. A ta Kuba? No, vyprala, jo. Vyželila. No. Kuba, promiň. A ta Kuba to teda všechno... Ježíš, kam se to zas přišel. Promiň. Ty jsi přece vyučený kuchař číšník. To jsem. Takže ale to neznamená, že se vyučíš, že to budeš dělat. Ne, já k tomu řeknu, to jsem se vyučil paradoxně, to vám teďka řeknu legraci. Když jsem se učil kuchařem a číšníkem, tak tady vedle u Jakuba byla tenkrát vyhlášena, protože to byl hotel, tak restaurace u Jakuba, tam já jsem se učil a tam jsem se zavíral do chladícího boxu, že jdu vytírat chladící box, protože... Nikdo aspoň nevěděl, že nic nedělám. Já jsem se zbál, že jsi teplý. možná to bylo předzvěst už. Už tehdy. Mělo mě to trošku trknout, že já jsem tě tenkrát neznal, kluci. Ty bys mi to řekla hned. Ale to bych zase nepoznal Bohunku. No právě, a Bohunka to tě zaučila. A potom svoji ženu a tak dále. Vyškolila. Ne. Víš co, všechno je tak, jak to má být. Ano. Ten chlaďák sloužil čistě jenom k tomu, abych se tam zašíval. Nicméně já jsem se tím kuchařem vyučil, mě to fakt nebavilo. Mm-hmm. Pak jsem začal dělat číšníka, teda jako učit se, to mě bavilo, protože to už bylo s lidma. A pak jsem to nikdy nedělal a vlastně, když to vezmu na naší rodinu, tak když jsem se s Kubou seznámil, to je takový to, když ptáčka lapají, pěkně mu zpívají. Já jsem mu vařil. Je, ty jsi udělal úplně všechno, opravdu jako všechno. Pračlověk. Hele, tak já jsem vařil, já jsem se staral a tak dál do té chvíle, než se to naučil on. A předal teď, si žezlo. Teď už nevařím. A teďka míchej žezlem kočičko. Kocourku. Kocourku. Kocourku, on je kocourek. Jo, je to kocourek. Je to kocourek, jo. Aha, jo. Tak to je hezký. Takže Kuba se obstará hospodářství a ty přijdeš teda s tou kořistí. Uvaří, uklidí, vypere, vyžehlí. Jo. Ne, to já si dělám legraci, my některé věci si dělíme mezi sebou. Aha, já a jaký? Jsem kámoš. Ano, děkuji, Kubo. Hele, náhodou... Já jsem tady za odbory, Kubovi. Pračku zapnout umím, uvařit umím, uklidit umím. Co teda nedělám, a to jsem fakt nikdy nedělal, je žehlení. No. Já vás v tom fakt v obdivu. No. Já než jsem poznal Kubu, já jsem si kupoval věci, které vždycky, když jsem je vypral, tak byl věšák. Já jsem to prostě pověsil, ať se to vyvěsí. Stejně si pak člověk sedne, stejně se to pomačká. Pak bylo takový to dobrý, jak se začaly dělat ty materiály, jakože to je pomačkaný, tak to je úplně super. Mm. Na džínách to taky jako nepoznáš. A když se to moc přeloží, tak to namočíš a ono se to vytáhne. Musíš nosit hodně upnutý, že jo? A to a taky, to je taky dobrý, ten žehlený. Jo, takže nežehlíš. A Kuba žehlí? Kuba žehlí. Jo. Fakt. Ale ho to baví, on si pustí podcasty, já teda na něm můžu mluvit, on mě neslyší, ale má svůj svět, žehlí si. To je něco, jak Daniela Kolářová, žehlíš? Žehlil jsi někdy? Víš, jak to bylo ve vratných lahvích? Mm-hmm. No, takhle je to u nás. Takhle, jako to u takhle Kuba dneska večer ještě nic neřekl, jo. Ale... Takže, jo. Řek. Poděkoval ano, za odborářku. Tak. Já jsem vlastně taky takovej Kuba. Jo, žehlí to. Ty všechno, ty žehlí? Ne, už ne. Už ne. Už ne. Tak to jsi trošku já. Už ne, protože mě poradili na Instagramu, že prý to nemám žehlit, že mám si koupit sušičku. Aha. A že když dobře vybereš program, no, takže nemusíš žehlit. Aha, a no, neníčí to prádlo. Určitě jo. No. Když přijdu k někomu, kdo má ručníky nebo osušky ze sušičky, tak jsou nadejchaný. No. Přesně tak. A my je máme takhle... No. No my taky. No. Nemáme sušičku. No my taky ne. Ty tak taky pořiď sušičku. Nám se nevejde sušička. Jak to, teď máte velký dům, já máte vím, zahradu. A máme i velkou, ale ne. Hele, za prvý, prostě nenaváděj nás tady, jako počkej, se šetří elektřinou. No to jo, to ušetří. Válku už si musíme pořídit místo válku. Pračky. A kdo to bude dělat? Kuba. Nechce. Jo, šetření elektřinou, takže nebude sušička. Ten to má málo. My tam máme potok, pod náma je potok. Máme studnu, tak jako... Mm-hmm, takže, tak. Jo. Tak to je hezká budoucnost, Kubi. A ta soběstačnost je důležitá, viď? Je. Taky jsi hele, myslel na to. Já si prostě myslím, čím člověk je dospělejší, tak nechci říct, že je uvědomělejší, to vůbec ne, ale fakt jako myslíš úplně jinak. Mm-hmm, takže ta soběstačnost je strašně důležitá. Co když jednou bude ten blackout, jak se říká,
Co budeš dělat ty s pračkou a se sušičkou? Nebo no něco? Tak já hlavně, co budu dělat, že? Bez pod mě. Instagram, co budu, co kde? Pod mě, no. Takže solární panel tě nezachrání asi, ne? Jistě nezachrání. Vy jste připraveni? Vy jste takový katastroficky připraveni? My jo, máme vaše domácnost? Máme dřevo. Jo. Takže oheň jako asi zvládnem. A máte třeba máme studnu. Máte třeba zásoby jídla na půl roku? Ty mouky, to jste vykoupili vy? Pamatuješ? My nemáme zásoby jídla, ale víš co, jako my máme v létě spoustu ovoce. Mm-hmm. To se vystačíme. Jablka nám vydržely vlastně až do února. Mm-hmm. Když tak... to nejíš, tak to vydrží. Paní učitelka se rozjela. Jaká hubata, paní učitelka je rozjetá. Paní učitelka jede. Ne, to fakt vydrží. A víš co, a když nejíš maso, tak nepotřebuješ vlastně ani pořádně jako lednici, protože co, chladit nic moc nemusíš. Mm-hmm. A tak nějak si vystačíme, no. Mm-hmm. A já vím, kam míří, že máme spoustu zvířátek, no my je nejíme. Ne, jež, to mě vůbec, ne, já a to vím, mě vůbec, že tam míří, to mě je, ale ne, napadlo tě to, ale to ani víš, ne. Že... Já jsem teď přemýšlela nad těmi nebezpečnými vztahy tvými. To děláš pořád? Nedělám dva roky. To je škoda, já to miluju. Já jsem to objevila říkal nedávno. Říkal mi Michal, že na tomu jíždíte. Já jsem to, no, my jsme měli takový víkend jeden. Co? To jste nešli ani spát? No já ne. Já jsem, a pak jsem mu to druhý den vyprávila. Jako to, no, neuvěřitelný. Jako... To je zajímavá dvojice, viď? A oni už měli svatbu, Honzo. Ano. Tak jo, nebo ne? No, až se to bude vysílat, tak jo. Já dostávám dárek. Taky dostáváš dárek, já dostávám dárek. A mám tam věnování. Máš, napsal jsi mi tam věnování. A přečtu to? Tak snad. Po mně bys ho nepřečetla. Já jsem levák, ale tak snad jo. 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 I tobě je to věnovaný. I Kubi, ty taky to. Je, děkuju. Jo, Kuba, děkuji. Já mám pro vás taky dárek. Jo. Uh-huh. Jo, dobrý. Ty máš bílý přírodní vonavý pradlenku je? A ty máš zase zelený, protože... No, ale to je přesně... Ty máš ty loga tady zelený. Kuba jako... už dělá mídla a je. Ne, já... To přesně ta vůně těch starých poctivých mídel. Babičky. Ano. Ne, ty dělám já. Ty jsi skvělá, no děkuju. A jak to děláš? Jako mídlo. To máš mídlovou hmotu, to máš esence. Hodele, fakt. Jsi šikulík. Fakt. A pak musíš vychytat, aby to pěnilo. No. Protože já jsem si myslel, že to jenom tak člověk splácá a pak zjistí, že jako nedávej to ne? do prádla. Pozor, ne. Nedávat do prádla, protože ručně vyráběný mídlo pouští pořád vždycky olejíčky a měla by si to mastný, nebo no. I skříňka by ti se stává mastný. Mydlit. Jsi opravdu bydlenka, mydlit. To je hezký. No. Mydlenka teda moc si, tak děkuju. Prosím. Děkuju, mydlenko, to je moc krásný. Už dva roky neděláš nebezpečné ne, vztahy. Ne, už dva roky nedělám nebezpečné. To je smutná zpráva pro nás, co to zrovna objevili. Hele, jako, ne, pozor, kdyby ses mě na to nezeptala, tak bys nezjistila, že je nedělám, protože je pořád opakují. Ano. Jaromír je pořád opakuje. Ano. To je perfektní. A to, Jaromír je jaký? Jasný obsah. Včera se mě zeptali, byl jsem hostem v Blesku, v takovým tom live, nevím, jak se to jmenuje, live TV. Live Blesk. Tak tam byl dotaz, jestli je Jaromír cholerik. Aha. A já jsem nad tím fakt jako začal přemýšlet, jako vlastně, protože znám definici cholerika. A já jsem si říkal, kdybych řekl, že je cholerik, tak jsem vlastně cholerik někdy i já. Protože taky, seš cholerik, taky někdy seš. Já ne. Ale jo, seš právě, aha, já jsem tak to zažil takhle. Jako. Tak jsem, no. Dobře. A jako já si myslím, že člověk se sám někdy jako rozčílí nebo tak a při naší práci je to normální, tak jsem řekl, že není. Jo, aby ses obhájil sebe. Já, tak abych obhájil ne. sebe. No, ale pracuješ teda na té televizi? Pro mě, já se omlouvám. Ne, jsem na té televizi, ale nepracuju tam. To zní blbě. My děláme projekt vlastně Nový naděje a zase na férovku Jaromír byl jediný, který řekl, je dobrý, aby to vidělo víc lidí, protože to pomáhá jiným rodinám a já jsem za to rád, takže hezký. On to vysílá. Hezký. A to bude, už to běží. Už to běží a je to vždycky sobotu v neděli na ty nebezpečné stavy, protože ty přes den seš masakr. Někde a v noci potom seš doma, chudák tvůj budoucí muž. Ne, já jsem to viděla zatím jenom jednou, ale jsem z toho nadšená dosud. Jako, já jsem to viděla jednou a mně to stačí. Hele, ale to, když zapneš tu televizi kdykoliv, tak to tam je? Já nezapínám. Jo, ty nezapínáš. Já nezapínám, my jsme byli v hotelu, tak jsem tam zapla a byla jsem uhranutá. Tak to my jsme v hotelu dělávali jiný věci vždycky, že, Kubo?
No vidíš to. Než mídlíčka si vy. To mi, ne. Víš, to mi to připomíná normálně sex ve městě, jako jo, protože to mi připomíná to, jak vlastně byli doma spolu a on jí koupil televizi k narozeninám nebo k čemu v té skříni schovaný a byla strašně smutná a mu se to líbilo z hotelu tenkrát, ten pan Božskej. Pan Božskej. Fak je, ale tak to by se dalo říkat tomu nahoře, že? Pan no? Božskej. No, no? To je dobrý Kerej, nápad. Jako já? Ne, ne osvětlovač, ale... Ten je Božskej. Ten nahoře. Ten je Božskej. Ten je Božskej. Pan Božskej. Je super. No, takže a tento projekt je jako pomáhá rodinám? Ten pomáhá rodinám. Nová naděje je vlastně, já jsem si, to máme s Tereskou právě to společný, člověk si potom vždycky řekne, že chce tu svoji práci, jméno, všechno tak nějak jako zúročit pro to, aby to šlo dál mezi lidi. Aby to nebylo jenom takový to, a teď mi odpuste všichni plitký, že se na to člověk dívá, ale vlastně to nic nepomůže, nic nehodí, je to jenom hezká vzpomínka, protože třeba u mě, u nebezpečných vztahů je to o tom, že je to vlastně realita, zábava, ale na druhé straně je to něco, co za 3, 4, 5 let vyprší, vyšumí, když to nová naděje tou svojí pomocí těm rodinám ovlivňuje život. A když máte doma, teďka nechci být takový patetický, ale nějakou bolístku, dítě nemocný, postižený, dospělákovi se něco stane, jsou příběhy, kdy jdete po ulici a najednou mozková mrtvice, tak potřebuješ se z toho zvetit a potřebuješ pomoc druhých. A já jsem strašně rád, že formou toho pořadu učíme lidi říkat si o pomoc. To je strašně důležitý, protože spousta lidí, a já to vezmu i na sebe, se stydí si říct o pomoc. A pak to většinou může skončit, a nemyslím teďka jenom v těch věcech zdravotních, ale i sociálních, psychických a tak dále. No, krásný. Takže vy dva jste se sešli vlastně s obou dvě ikonické hvězdy 90. My jsme pořád z té jedné televize, tak nová, my to tak, tak máme to pořád, jako vlastně oba děláte teď tu jakoby pomocnou, nechci říct charitativní úplně, ale prostě nápomocnou, ne, ani podání ne ruky, já bych tomu no řekl, prostě je to podání ruky. Průvodce pomoci. Tak a předání dál, je to takový to přesně, asi to vystihuje ten film Pošli to dál, protože vlastně to, když člověk řekne, mám bolest, mám starost, mám trápení, něco se mi nedaří, tak když to řekneš nahlas, tak v tu chvíli se to takhle šíří. A on se někde najde někdo, kdo ti vlastně pomůže. A já musím říct, že mám i takovou zkušenost, a ta není úplně zdravotní, a týká se teda zhodou okolností Brna, kdy vlastně, kdyby jeden můj kamarád řekl, že má trápení, protože navenek to vypadalo všechno fajn, tak by tady dneska byl a on tu není. A to je škoda. Mm-hmm. No to tak to je, no. Tak. A ty jsi, ale asi oba, ale oba. Že jsi to v sobě musel mít taky odjakživa, že to není, protože tím třeba taky jsi prošel, že jo, nemocí, úrazem, to teda jsem sledovala s velkým úděsem. A, já taky. Jo, já věřím, ale my všichni, jak, no a tak já jsem to spíš sledovala z tvých sítí, než jako jinde. Tak to jsi měl v sobě už dřív, že jo, Ačko bylo ještě předtím vším. Hele, já myslím, že tě k tomu formuje celkově život a já, když bych o tom přemýšlel, tak ono je to opravdu, člověk si uvědomuje, jak moc ho ovlivňují rodiče, vlastně si jich potažmo víc vážíš ve chvíli, kdy o ně pomalu, ale jistě přicházíš. To je prostě ten běžnej koloběh, ale ta výchova, babička, dědeček, druhá babička, dědeček, máma, táta, to je to utvoření vlastně té osobnosti a mě vždycky naši, a musím říct hlavně třeba tatínek, učil pomáhat zvířatům, ptáčkům, abych nezašlápl žížalu, abych zachránil motýlka. Jediný, co jsme mohli doma zabíjet, byli komáři třeba. Jako, jo, to, pavouka, to kdyby jsme vyhodili pavouka, tak dostanu facku zleva zprava normálně, ale nesnáším pavouky. Já, jako když takhle půjdete s pavoukem, tak když jsem byl malý, abych vyskočil z okna klidně. Jako, no, vy jste fakt vyrostli v té laskavosti, Tereska, když říkala, že ta maminka, jak se věnovala, jak jste si o tom povídali, tak ty taky. Tak a mě tatínek učil taky jednu dobrou věc. On mi vždycky říkal, neser Boha. Tak, no a má pravdu.
A to s tím jako úzce souvisí. Ano, no. Jo, jo. To je ten nahoře, jo? Jo, ale je to přesně... Bojskej. Tak, Bojskej. Pan Bojskej. Je to přesně tady o těchto věcech a já si myslím, a to máme zase společně, potom to člověk se snaží předávat vlastně svým dětem, chce je vyvarovat těch svých chyb, oni zase dělají ty svoje chyby a tak je to normální, takže je to fajn. Pak vyletí z toho hnízda, že jo, a to je. Máme o ně strach a teď jsou jako zaopatřený, mají svoje manžely, moje holky, máme plný dům vnoučat, je to super, ale já jsem si vždycky říkal, holky až budou velký, tak budu mít méně strach, jo, houby, máte daleko větší strach o to, aby fungovaly, aby byly. A máš ty 4 vnoučata, což ty vůbec nevíš, co to je, ty ještě taky. Já se na to hrozně těším, hele, to bude, ale taky je to dobrý den. Budeš dobrá babička, jo, to bude já super. Já se těším. Ale vlastně ten strach je teďka jako vlastně 6-násobný. Takže se neuvolníš a ještě 7 psů. Ne, vůbec, je to ještě horší. Takže jediný, kdy se uvolníš, když kazíš výchovu dětem, to fakt platí teda, to jo, děláme. Jo, když jsi záškodník. Tak... Jo, to jsem jo? Za... Jo, všechno na schvál. Učíš takže... je třeba hovno, nebo... Třeba... Ne, takhle to úplně neříkáme, ale když řekne Sárinka hovno, tak říkám, a ty už to umíš. Jo, tak další slovo. Takže je to takový... Ne, a je to hezký pozorovat, jak ty vnoučata vlastně stárnou. Protože oni fakt stárnou, Sára má 7 a Kuba 5 a takhle to jde až dolů. No a je to hrozně hezký. To je krásný. Honza Musil.